Zdravíčko, jmenuji se Adam a vítám tě na své cestě za nesplněnými sny. Už od malička jsem měl jedno skromné přání, že změním svět lepší. Jednou bych si přál vidět běžnou společnost, usmívat se jeden na druhého a přát si navzájem jen to dobré. Díky spoustě úžasných lidí, co okolo sebe potkávám, můžu říct, že se to konečně plní. Jsem připraven čelit každé výzvě, miluju nové příležitosti a jsem pro každou špatnost, teda skoro. Co dodat? Snad jen, že vám přeji hezký den, vychutnávejme si každý jeho moment, žijeme totiž jenom jednou, ne?